Jsem v Sokole od roku 1952. To mě bylo 13 roků, když jsem tam přišel poprvé. Já jsem se specializoval na sprint. Především jsem absolvoval dva reprezentační starty v roce 1960. Pak jsem byl v olympijské nominaci na olympiádu v Římě v 60. roce. Bohužel to nedopadlo, protože se nám zranil jeden štafetman. Nejlepší umístění bylo na mistrovství republiky v Brně, tam jsem doběhl čtvrtý. Druhý den jsme vyhráli štafetu s Duklou, oddílovou, mistrovskou. No a tak to asi je tak všechno z toho nejlepšího, co mě potkalo. Jmenuji se Tomáš Nix. Atletiku jsem dělal asi 12 let, z toho řekl bych minimálně 10 let pod trenérem Jardou Nohejlem. Moje hlavní trať byla 400 metrů. Moc rád na to vzpomínám, na ty roky. Byly to úžasné roky. Trenér Jarda Nohel, to je prostě pojem tady v Hradci Králové a já jsem ho měl strašně rád nejenom jako skvělého trenéra, ale i jako úžasného člověka. Dal mě rady do života i v podstatě, protože to trénování, to je prostě filozofie a díky němu jsem se dostal i do širší reprezentace, takže myslím si, že mu vděčím za mnohé. Kdybychom měli natočit Marionek o všech svěřencích Jardy Nohejla, tak to budeme do Vánoc a neříkám, že těch letošních. Mnoho svěřenců Jardy Nohejla se stalo mistry a reprezentanty republiky a vozilo spoustu medailí. Ale mnohem více svěřenců dostal Jardy Nohejl na hranice jejich možností a schopností. Předal jim spoustu užitečných rad, stal se jim jejich druhým atletickým tátou, ale hlavně jim předal svoji vášeň a zábavu pro atletiku. A za ně, za nás, za všechny bych chtěl říct díky, pane trenére. Je to hotový. Ve Spartaku Hradec Králové a Dukle Praha pomohla formovat budoucí generace atletů. Jeho doposud aktivní role trenéra, vedoucího mužského družstva, rozhodčího a také zkušeného startéra odráží hluboké znalosti a vášeň pro tento sport. Řada jeho svěřenců byla také zařazena do reprezentačních výběrů České republiky. Jaroslav Nohejl je příkladem, jak může jedinec obohatit sportovní život svého města. Je významným přínosem celé sportovní komunitě a jeho vytrvalost a zapálení pro sport zanechá trvalý otisk v historii atletiky. Pan Jaroslav Nohejl. Co se atleta jako takového týká, nebo i trenéra? Skvělý, skvělá, krásná léta, bohužel už jsou za sebou. Každopádně přejeme pevné zdraví do dalších let. Děkujeme. Jaroslav Nohejl, člen Sýmslavka.